vyhrajeme první místo na YouTube. Hlavní kamera mám zábavných atrakcí. Je to tady hrvé. Nazarnická. Opět se blíží sedlecká podkutné hoře. Sice Ghost Rider tam nebude, ale letos čekujeme provázela hromadný z Radmanovšku, který se uskuteční v sobotu 15. dubna od 14 hodin před atrakcí Avenger lavice, se tam přijde, žijeme si parádní adrenalinové jízdy. Nazdar děcka, blíží se Kutná hora sedlecká po ulici 17. Atrakce Ghost Rider tam sice nebude, ale Checker STV tam pořádá letos hromadný sraz fanoušků, takže dorazte před atrakci lavice Avenger, která bude od 14 hodin tam přímo sraz.